Tohle je typický český les. Hezký, vzdušný, udržovaný smrkový porost. Jakoby měl řád. Stejně vysoké stromy, jeden jako druhý, v řadách nedaleko od sebe. Rádi tam chodíme na procházky, zajdeme na houby i na borůvky. Tenhle smrkový les začal růst už dávno. Než my se od semínka dostaneme k tomu našemu finálnímu produktu, to znamená tomu mýtnímu stromu, tak ten proces trvá více jak 100 let. Musíme si uvědomit, že takzvané monokulturní hospodaření, to znamená v našich podmínkách, zejména pěstování nesmíšených smrkových a borových monokultur, je samotný začátek lesnického plánovitého hospodaření ve střední Evropě. Stejnověká monokultura se ale ukázala v dnešní době jako málo odolná. S ohledem na měnící se klimatické podmínky naprosto nevhodná. Stromy jsou oslabené kvůli změně podnebí, které přineslo více sucha, více tepla a méně dešťů. Smrky se tak stávají snadnou kořistí líkožrouta smrkového. V lesních porostech České republiky je smrk zastoupen téměř v 50%. To je ten základní problém, protože by jich mělo být maximálně kolem 30%. Ale než se k tomu stavu dostaneme, tak to určitou chvíli potrvá. Nedá se říct, že smrk by byl špatná dřevina, ale zjednodušeně řečeno, čeho je moc, toho je příliš. A pokud máme velké zastoupení smrku a zejména na jeho nepůvodních stanovištích, znamená to s tím, jak se mění klima, více potravy pro kůrovce. Líkožrout smrkový, brouk z početné skupiny kůrovců, je v našich lesích původním druhem a vyvíjel se společně se smrkem. Po staletí spolu vedli boj, ale smrk je dnes znevýhodněný suchými sezónami a nedostatkem vody. Napadení líkožruta smrkového začíná tím, že vlastně ten vhodný hostitelský strom vybírají samečci, takzvaný pionýrští samci. A pokud teda ten pionýrský samec si, ať už na základě speciální vůně, nebo protože například ten strom mu stojí v cestě, vybere ten vhodný hostitelský strom, on se do něj zažere. V tu chvíli se smrk začne bránit. Silný, neoslabený strom, který měl dostatečný přísun vody v minulých letech, se umí bránit tím, že zalije líkožrouta pryskyřicí. Ta je pro něj toxická a mechanicky ho znehybní. Metodou, jak zjistit, kolik je smrk schopen produkovat pryskyřice, je měření výtlaku pryskyřice do skleněné trubičky. Pokud se ale sameček prokouše do líka, do vodivých vláken, kterými strom transportuje živiny a začne lákat samičky, začne nálet. Pokud ale ten atak je, řekněme, soustředěný, to znamená, že nejedná se o jednoho nebo 10 líkožroutů, ale třeba o 300 nebo 400 jedinců, tak ty šance toho stromu, že se podaří všechny ty jedince zalít pryskyřicí, je minimální a ten líkožrout vítězí. Zánik toho stromu pokračuje v souvislosti s tím, jak pokračuje i rozežírání té líkové části larvami, které tam ta samička toho líkožrouta naklade, čili ten strom v podstatě kolabuje, protože on sice bez toho líka by se asi dokázal nějaký čas obejít, ale problém je, že ten líkožrout i přináší houby, které vlastně začínají kolonizovat část dřeva. Ta houba, kterou tam přináší ten líkožrout, tak ucpává tady ta vodivá pletiva. Smrky tak postupně odumírají na ohromných plochách. Kůrovcová kalamita se postupně šíří díky rozlehlým smrkovým porostům nejen u nás, ale i v celé střední Evropě. Ač se může zdát, že vrchol kůrovcové kalamity je za námi, stačí jen několik suchých a teplých let za sebou a situace se bude opakovat. Kůrovec nikam nezmizí. A je jenom otázkou přírodních podmínek, kdy vlastně nastane stejná situace jako v letech 2015-16, kdy se rozjela poslední obrovská kůrovcová kalamita. Padlo víc než 100 milionů kubíků smrkových porostů. A očekáváme, že do roku 2030 bude ještě jedna taková podobná, možná i trochu větší kalamita. Čili je to obrovský problém a máme jenom několik málo let na to, abychom se připravili. Čeští vědci o problému vědí a v rámci mezinárodního projektu Extemit K se podíleli na průlomovém objevu.
podařilo se zmapovat genom líkožrouta smrkového. Extemitka je velký projekt za téměř 250 milionů korun, který běží už 6 let. Tvoří ho mezinárodní tým, který byl sestaven z vědců ze Švédska, z Německa, z Indie, z Pákistánu, Slovenska, ale i dalších zemí. Jezdí k nám spousta dalších vědců, kteří jsou odborníci v této problematice. Zásadním způsobem jsme změnili pohled na výzkum kůrovce. Genom kůrovce je obrovská kniha, ve které je spousta informací o tom, proč a jak se kůrovec chová. V praxi se často potýkáme s tím, že kůrovec za rozdílných situací reaguje stejně nebo za stejných situací reaguje různě. A to všechno vyplývá z toho, jak má nastavený genom. Takže my jsme ten genom přečetli a teď už známe jednotlivá písmenka, na základě kterých se vlastně určité věci dějí. Rozluštění genomů této knihy a v ní jednotlivých písmenek, genů, vede vědce k pochopení, proč se právě tento brouk stal tak úspěšným škůdcem lesa. Analýza zjistila, že líkožrout má neobvykle velké množství genů, které pomáhají nabourat buněčné stěny rostlin. Naproti tomu se zdá, že naopak nemá zvýšené množství genů zajišťujících odstraňování toxických látek z těla. Tohle je zásadní věc, protože toxiny, které vlastně vznikají při metabolismu, tak jejich odstraňování je pro přežití kůrovce zásadní. Když v souvislosti se znalostí genomu najdeme činnosti individuálních genů, tak kůrovec se otráví jenom tím, že bude přijímat potravu a to je vlastně velice dobře využitelné v praxi. Po ukončení praktické části výzkumu tak bude existovat nástroj, který umožní ovlivňovat chování kůrovce. Vědci se tak mohou zaměřit i na geny, které jsou klíčové pro jeho reprodukci. Dokončené sekvenování celého genomu líkožrouta by mohlo už brzy otevřít cestu k vývoji vysoce účinné a současně přesně cílené zbraně, takzvané interference RNA. Tento průlomový objev otevírá cestu k mnohem účinnějším způsobům, jak kontrolovat rozmnožování tohoto nebezpečného škůdce. V rámci projektu Extemit K vědci vyvinuli také látku, které se odborně říká antiatraktant, jinými slovy látka odpuzující neboli repelentní. Repelentní přípravek proti kůrovci je směs látek, které byly vybrány na základě 20-letého výzkumu několika světových laboratoří. Co se týče zrovna tohoto konkrétního výzkumu, do toho geny zapojené nejsou, tam je zapojená věda, která se nazývá chemická ekologie. Tato věda je založená na výzkumu látek, které nějakým způsobem nesou informace mezi živými organismy. Můžete si to představit jako třeba feromony, to znamená, že jeden jedinec komunikuje s jedincem stejného druhu pomocí nějaké chemické látky. Tyto repelentní látky produkují i zdravé stromy v lese, aby kůrovcům naznačili, ke mně neleď, já nejsem dobrý hostitel, a tak od sebe hmyz odpudí. Pro použití v praxi je druhou fází odpuzené líkožrouty pochytat. K tomu slouží feromonové lapače, které brouka naopak lákají, neboť vůni feromonu brouci nemohou odolat. Brouci do lapačů napadají a ven už se nedostanou. Metodě se říká anglicky push and pull, dá se volně přeložit jako odpuď a nalákej jinam. Látky tohoto repelentu pochází z listnatých stromů a z mladých smrků. Směs jsme úspěšně testovali pro ochranu jednotlivých stromů a pro ochranu čerstvých porostních stěn na velkých rozlohách. Lesníci by měli znát, že je aplikován ve formě takzvaných odparníků. Tak to vypadá odparník, který obsahuje 6 antiatraktantů. My v laboratoři v digestoři testujeme přesný koeficient odparu těchto látek. 6 z těchto látek jsme přidali na základě našeho laboratorního výzkumu naší skupiny a tato látka pochází z mladých smrků. Ten pytlíček se přidělá na strom, normálně z úrovně země, to znamená do 2 metrů výšky, na každý druhý nebo třetí strom, například na té porostní stěně.
příštích sezónách plánujeme testovat směs ve spolupráci s ostatními evropskými pracovišti, abychom nazbírali dostatek dat a mohli toto řešení předložit lesnické praxi. Kdysi byla na našem území téměř 100% zalesněná krajina s míšenými lesy. Začala se měnit s rozvojem zemědělství. Vypalováním a kácením stromů získávali lidé pole a pastviny. Dobytek pasoucí se v lesích začal jako první ovlivňovat složení lesa okusováním mladých stromků a omezil obnovu některých citlivějších druhů, jako byly jedle, buky či javory. Významný negativní dopad na lesy přinesla průmyslová revoluce, a to hlavně hornictví, těžba rud a potřeba dřeva nejen pro pece sklářů. Spotřeba dřeva byla tak veliká, že se lesy nestačily přirozeně obnovovat. Za vlády Marie Terezie u nás lesy pokrývaly jen polovinu území, než je tomu dnes. Zoufalý nedostatek dřeva pro rostoucí průmysl vedl k vydání zemských lesních řádů. Co se vytěžilo, muselo se znovu zalesnit. K zajištění dostatečného množství relativně rychle rostoucího a kvalitního rovného dříví vycházely nejlépe smrky. Před přibližně 200 až 300 lety zavádění těchto intenzivních způsobů hospodaření znamenalo vyřešení surovinové energetické krize. V posledních několika desetiletích se velice dramaticky ukazuje, že ze změnou klimatických podmínek tyto umělé lesní ekosystémy už nejsou schopny prosperovat tak, jako v minulosti. A lesní hospodáři musí neustále vynakládat více a více energie, aby ty porosty byly schopny udržet do mýtného věku. Společnost očekává už trošku jiné lesy, než ty, na které je zvyklá za posledních 100 let. Před lesníky tak dnes stojí zásadní rozhodnutí. Musí zapojit všechny poznatky současné vědy a musí se spolehnout na své zkušenosti, aby nové lesy byly odolné, stabilní, ekonomicky rentabilní a poskytující všechny požadované mimoprodukční funkce i za 100 či 150 let. Lesy budoucnosti tak budou do značné míry výsledkem poznatků současné vědy, výzkumu a zavádění nových technologií do lesního hospodářství. Les budoucnosti by jednoznačně měl být odolný, měl by být schopen plasticky reagovat na nepříznivé dopady klimatu. V našich podmínkách to bude zejména sucho. Takže zcela zásadní je vhodný mix dřevin pro dané stanoviště, pro dané půdní klimatické podmínky. A takovou naprosto zásadní věcí je mít na malé ploše co největší počet jednotlivých dřevin, tak pokud dojde k nějaké nepředvídatelné události, nerozpad se porost jako celek, ale případně jsme přišli jenom o část porostu, o část těch nejméně odolných dřevin. Nedá se paušálně říct, že do budoucna hlavní dřevinou by měl být buk nebo dub nebo jedle, ale vždycky to musí vycházet z charakteru daného stanoviště a z těch budoucích klimatických podmínek. Takže dřevinná skladba by měla být výrazněji na nížinách, ve středních polohách a v horských polohách. Každý lesník musí svůj les dobře znát. Pečlivě zvažovat všechny kroky své práce. Věnovat se musí každé lokalitě zvlášť. Neexistuje totiž univerzální recept. Třeba na některých specifických lokalitách, jako jsou horské lesy nebo chudé písčité bory, je les s převahou jedné dřeviny přirozeným lesem a není třeba se tam bránit dominanci jedné dřeviny. To, jestli náš přístup obnově lesů v současné době byl správný, se ukáže v dlouhodobém horizontu několika desetiletí. Dobrým signálem by bylo, pokud se začnou snižovat objemy kalamitních těžeb a začneme se vracet postupně do standardního normálního plánovitého hospodaření.
Současnost ukázala, že se lesníci a majitelé lesů musí do budoucna připravit i na stále větší tlak společnosti, kdy lesy budou místem relaxace a trávení volného času pro stále více lidí. Například příměstské lesy u Hradce Králové navštíví každoročně milion lidí. Jsou ve vlastnictví města a lesníci v nich zvládají hospodařit, ale zároveň z nich udělali i místo, kam se lidé rádi vrací. Ty lesy mají 17 kilometrů na dílku a jsou tak významné pro rekreaci, protože jsou nástupním místem do komplexu lesů až po Olické hory. Rekreační funkce je podle mě primárně založena na cestní síti. Pokud budete dělat a opravovat cesty a uděláte parkoviště, nástupní místa a čím víc ta cestní síť bude hustá, tím větší návštěvnost budete mít. A zjistili jsme průzkumy, co děláme, že ty lidi do lesa chodí, chodí rádi do lesa, ale nevědí proč. Nepoznají stromy, to už jsme si zvykli na to. Ale my jim potřebujeme říct, jak ten les funguje, co tady lesník dělá a že není jejich škůdce, ale že vlastně je tam pro ně a bez něj, bez lesníka by toto zázemí neměli. Do těchto lesů můžete vyrazit na procházku s kočárkem nebo na kole. Najdeme tady lavičky, opravené studánky s pitnou vodou, naučné cedule, ale třeba i lesní tělocvičnu nebo dětské hradiště. Lesníci navíc pro vaše děti připraví zážitkové programy lesní pedagogiky. Zní to skvěle, pokud nejste vlastníkem lesa a tohle všechno nebudujete ve své vlastní režii. Z peněz, které utržíte za prodej dřeva. Městské lesy nemají primárně vytvářet zisk a plnit městskou pokladnu, ale musí vytvářet to rekreační zázemí. Ale soukromý vlastník třeba ty peníze potřebuje na opravu zámku, hradu nebo něčeho jiného. A to já nevím. A proto říkám, my jsme taková bublina tady, ta rekreační. Je to naše cesta, může to být cesta jiných. My máme to štěstí, že máme zadání rekreační. Ten les je pro všechny zadarmo. A my jenom chceme, aby ty lidi si uvědomili, že to má nějakou hodnotu a že vlastně je to dar města, státu a není to samozřejmost. V jiných státech to nemají. Do roku 2035 by měly podle strategického dokumentu státní lesnické politiky vzniknout finanční podpory, případně kompenzace majitelům lesů, kteří budou ochotni rozšířit obecné užívání lesů a podpoří ekosystémové služby poskytované veřejnosti. Kromě dřevoprodukční funkce tak otevřou své lesy i pro zábavu, relaxaci a sport. A to něco stojí. Cílem do budoucna nového přístupu by mělo být k tomu, aby ti vlastníci byli skutečně podporováni v těch svých snách. Zemědělci, kteří hospodaří v krajině, tak dostávají od státu poměrně masivní podpory. Zatímco vlastníci lesů až dosud nebyli až v takové výrazné míře právě podporováni. No a cílem i té lesnické strategie do roku 2035 je do jisté míry srovnání podmínek obou sektorů, nebo chcete-li jinak, zvýrazněná podpora také pro vlastníky lesů právě za účelem plnění těch ostatních mimoprodukčních funkcí, ale jsou to zejména ty funkce, které mají ekologický význam. A tam je podle mě a bude diskuze o tom, jak vlastně pohlídat to, že někdo ty věci dělá. Ale kde mám nějaký kritéria? Cestní síť, počet laviček, počet návštěvníků? Legislativci tak budou muset vyřešit, jak se daná kritéria pro vyplacení finanční kompenzace budou kontrolovat, aby se nezneužívala. Musí naopak motivovat vlastníky lesů investovat peníze tak, aby je otevřeli i pro rekreaci, sport a zábavu. Lesy v České republice patří více jak z poloviny státu. Další velkou kategorií jsou soukromé lesy, které tvoří asi 1/5 výměry a poté o něco méně obecní a městské lesy. Les poskytuje nespočet služeb a produktů naší společnosti. Mnohem víc, než si běžně společnost uvědomuje. Není to jenom zdroj dřeva nebo prostor pro sběr hub a naše procházky, ale
Lesy zadržují vodu v krajině, zlepšují její kvalitu, vážou CO2, zlepšují ovzduší. Zkrátka dá se říct, že je to ta nejlepší zelená infrastruktura, kterou máme. A podle toho, jaké ty funkce jednotlivé lesy plní prioritně, rozdělujeme lesy do tří kategorií. Na mimořádně nepříznivých stanovištích a všude tam, kde je primárním cílem udržet les, protože má významnou ekologickou funkci, jsou lesy ochranné. Druhou kategorií jsou lesy zvláštního určení, u kterých je veřejný zájem na plnění mimoprodukčních funkcí nadřazen té funkci produkční. Jedná se například o lesy v národních parcích, lázeňské lesy, v pásmech hygienické ochrany vodních zdrojů, lesy se zvýšenou rekreační funkcí nebo sloužící pro výzkum. No a poslední kategorii jsou lesy hospodářské, kde je primárním cílem produkce dřeva. To ale neznamená, že tyto lesy neplní i ostatní mimoprodukční funkce, jako je, dejme tomu, rekreační. Lesní zákon rozlišuje nejen kategorie lesů, ale dává jednoznačná pravidla pro zachování lesa, péči o les a obnovu lesa jako národního bohatství. Je v něm zakotveno i to, jak se má návštěvník lesa chovat. Každý má právo vstupovat do lesa na vlastní nebezpečí, pro vlastní potřebu sbírat lesní plody a na zemi ležící suchou klest. Ale je povinen les nepoškozovat, nenarušovat lesní prostředí a dbát pokynu vlastníka lesa, respektive jeho zaměstnanců. Pokud vyrazíte do lesa na houby, tak se na vás vztahují ustanovení k zakázaným činnostem v lese, takže sběr hub rozhodně takovou zakázanou činností není. Sbírat houby můžete v podstatě v jakémkoliv množství. Je tam pouze podle lesního zákona omezující podmínka pro vlastní potřebu a nesmíte přitom poškozovat lesní prostředí. Při tom sběru hub by vás mohla kontrolovat lesní stráž. A je to úřední osoba, která může ty návštěvníky lesa kontrolovat. Nemůže kontrolovat, které houby sbíráte, ale pouze jestli činíte tak povoleným způsobem, to znamená třeba neničíte při tomto prostředí lesa. A může také ukládat pokuty. Bloková pokuta uložená tím příkazem na místě, ta by neměla přesáhnout 10 tisíc. V lese nesmíme plašit zvěř, kouřit, rozdělávat ohně, vyhazovat odpadky a chodit do míst, kde probíhá těžba dříví. Z lesa si nesmíme odnášet šišky se semeny stromů ani semenáčky. Dřevo, které si můžeme odnést, je jen klest, která nemá v průměru víc než 7 cm. Rovněž je zakázané jezdit a stát s motorovými vozidly, což je především v houbařské sezóně častý problém. Auto turisty nebo houbaře zaparkované na lesní cestě nebo u vjezdu do lesa znemožňuje průjezd záchranářů či hasičů a tím záchranu lidských životů nebo hašení požáru. I lesy totiž mají svůj integrovaný záchranný plán. Traumatologický plán, podle kterého se záchranáři, policisté i hasiči v lese orientují. Tabulky s unikátními kódy označují body záchrany v lese a pomáhají určit místo, kde se člověk právě nachází. Pomáhají tak poskytnout včasnou pomoc. Ty takzvané body záchrany znamenají, že jsou to body, které má k dispozici integrovaný záchranný systém a může poskytnout občanům pomoc na daném místě. Střední Evropa i regiony kolem Alp, tradičně bohaté na vodu, hovoří o největším suchu a nejvyšších teplotách za posledních 70 let. Traumatologický plán slouží i v případě vypuknutí požáru. Vyznačuje místa vhodná pro přistání vrtulníku a místa pro čerpání vody. U nás se začalo hovořit o lesních požárech zejména v souvislosti s lesním požárem na rozloze více než 1000 hektarů. Většina lesních požárů je úplně miniaturních, do třeba 2, 3, 5 árů velikosti.
U nás lesní požár nad 1 hektar už je považovaný za celkem velký lesní požár a to hašení probíhá úplně standardně. Přijedou tam většinou tři hasičské auta, které tu danou malou plochu vlastně polí vodou a většinou je uhašeno. Takže většina těch požárů je fakt malinkých a hašení není problém. I s ohledem na to vlastně není lesní požár v Česku vnímaný jako nějaký velký problém, což vlastně právě odstartoval až tady ten velký požár v tom českém Švýcarsku. Byla to nešťastná schoda náhod. Bylo suché počasí, horko, byl tam dostatek suchého materiálu a velkým faktorem byla i velice těžká přístupnost toho terénu. Teď byla v podstatě v uvozovkách řečeno velká výhoda, že mohli hasiči odebírat vodu přímo z Labe, což je velká řeka poblíž, ale zase kdybychom měli ty vodní zdroje blíže v tom lesním komplexu, tak ušetříme spousty času na dopravě té hasební vody na to místo, kde je potřeba. Dalším takovým faktorem je osvěta. 98% požáru způsobí lidi. To znamená, že informační tabule, nějaké naučné tabule v místech, kde se třeba ti lidi koncentrují v tom lese u nějakých turistických atrakcí. Důležitý určitě je připravit les, co se týče té sýznosti a tlačit do lidí ty informace, že lesní požár je nebezpečný a nerozdělávejte ohně v lese, chovejte se zodpovědně, neodhazujte nedopalky. Katastrofický požár v roce 2022 zasáhl Národní park České Švýcarsko. Na přírodní poměry České republiky se jednalo o mimořádně rozsáhlý požár, který zasáhl plochu více než 1000 hektarů lesa. Při jeho likvidaci se osvědčilo i zavádění nových technologií do lesnické praxe. V tom požiari v Českom Švýcarsku sa práve pri tom obrovskom rozsahu, je to v podstate najväčší požiar v histórii Českej republiky, preukázali drony ako ten najvhodnejší spôsob nejakého monitoringu, pretože prehľadať tie oblasti, povedzme osobne, že by tí ľudia tam museli prejsť tých 1300 hektárov dvakrát za deň je nemysliteľné. A klasická letecká technika je príliš vzduch narúšajúca, povedzme, vrtulník, ktorý by bol mimoriadne vhodný, tak tým prúdom vzduchu by mohlo dojsť k tomu, že ten latentný požiar práve rozdúcha. Takže práve drony sa vtedy preukázali ako ten najvhodnejší spôsob monitoringu takýchto situácií. Každý požár v hustě osídlené kulturní krajine je vždycky ohromným nebezpečím pro lidi i jejich majetek. Z pohledu přírody je však požár začátkem vývoje nového ekosystému a přírodní procesy v Národním parku si s ním poradí. Vzhledem k tomu, že je to Národní park, tak se to asi nechá takzvané jako přirozené obnově. A tam už máme vlastně zkušenosti s požárem, který v Národním parku České Švýcarsko byl před 15 lety na Havraním vrchu. A bude to vypadat tak, že vlastně ty plochy velice rychle nalítnou drobným semínkem břízy, takže tam vzniknou nepropustné, neprostupné takové houštiny březových porostů. V těch se budou postupně, potom jak buď zaneseny větrem, anebo živočichy, tak se budou objevovat další dřeviny, jak se tam dostane ten zdroj, čili ta semena. Příroda se určitě z této tragédie zpamatuje, protože je velice silná. Samozřejmě, že to bude trvat několik desítek let. Neuvidíme tak krásné lesy za 5 ani za 10 let, jak jsme byli zvyklí. Ta protipožární ochrana u nás se neřešila. Tohle je budíček, může se něco stát. A předpokládám a doufám, že se do toho začne trošku šlapat a začne se do toho investovat a trošku to vylepšíme, protože když si vezmeme Polsko, když si vezmeme Slovensko, Německo, tak my jsme úplně v plenkách. Během extrémních veder v Evropě v roce 2018 začali vědci monitorovat za pomoci dendrometrů odolnost různých druhů dřevin na nedostatek vody v přírodě. Dendrometr je zařízení, které se používá k měření přírůstu stromů, ale protože se jedná o velmi citlivé zařízení, tak s ním můžeme měřit objemové změny toho kmene. V anglické literatuře se to označuje jako shrinking and swelling, což je něco jako smršťování a bobtnání, což je v českém jazyce trošku krkolomně přeložené, ale vlastně k tomu skutečně dochází. I kmen stromů reaguje na nedostatek vody. V důsledku dehydratace tkání může dojít i k jeho úhynu.
Měření ukázala, že jehličnany mají menší odolnost vůči suchu i vysokým teplotám. Naopak buk a dub byly k těmto faktorům výrazně odolnější. Listnaté dřeviny se tak jeví jako vhodnější do nové doby klimatických změn. Nedostatek srážek nejen u nás, ale na celém světě přiměl vědce k hledání nových cest, jak ochránit přírodu, lesy před suchem. A jednou z těch možností jsou právě hydrogely. Hydrogely jsou látky, které dokážou velmi intenzivně vázat vodu. To znamená mnohonásobně, než sami váží, až třeba 250 násobek, než váží. Takhle vypadá hydrogel. Teď zkusíme jeho schopnost vázat vodu. Odvážím 1 gram, přileju do toho 2 deci vody, chvilinku počkáme a uvidíte, jak se bude chovat. Hydrogely tu vodu vážou fakt v rámci vteřin až minut, takže dokážou využít třeba ranní rosu, velmi krátkou srážku. Za tu krátkou chvíli se nasytí a potom rostlině dodávají vodu po celou dobu sucha, celý den třeba, když pálí sluníčko. My jsme s těma testama začali na polopouští, kde je ta klima je výrazně stresující pro dřeviny. Zjistili jsme, že nám hydrogel umožní pěstovat stromy na polopouštích. A vzhledem k tomu, jak se mění klima, vzhledem k tomu, že dost velký naše území začíná trošku připomínat polopouště, trošku přeháním, ale ono to tak za chvilku bude, tak i u nás najednou je důvod, proč ty hydrogely používat v lesích. Co se týče aplikace, tak snažíme se vyvinout aplikační postupy, aby to bylo reálné i v praxi, aby prostě i lidi, kteří v lese dělají, kteří nemají čas se zdržovat s nějakým odměřováním, odvažováním, měli možnost normálně s tím pracovat. Jednou z možností je mechanizovaná sadba. Na to jsme vyvinuli mašinu, která dokáže dát s hydrogelem do země v ideálních podmínkách až 8000 sazenic za směnu. A druhou variantu, kterou jsme vyvinuli, je speciální tabletka, která obsahuje všechno, co je potřeba a hodí se pod ten stromeček nebo pod jakoukoliv jinou rostlinu. Jedna tabletka, jeden stromeček, vyřešeno. Vývoj tablety nám zabral 2 roky, šli jsme přes všechny možné slepé uličky, nepovedené kousky, jako ostatně každý vývoj. Výsledkem je tato finální tableta, která kromě hydrogelu obsahuje nosič, obsahuje hnojivo a zároveň tu hodnou houbu, která pomáhá stromečku se uchytit na tom stanovišti. Spolupráce hub a rostlin, kořenů, to se jmenuje mykorhiza. My dokážeme do té tabletky dostat právě i ty hodné houby, aby se napojily na kořeny stromečků a výrazně, velmi výrazně skutečně snížili stres a zvýšili tu možnost přežití a růstu i třeba v extrémně suchých podmínkách. Finanční věc řešíme tím způsobem, že se snažíme lesníkům ukázat, jak výrazně uspoří na těch odumřelých sazenicích, protože dokážeme snížit mortalitu o 40-50% na té pasece. V tu chvíli, kdy vlastně nemusíte nahrazovat polovinu sazenic, tak už je hydrogel zajímavý, že jo? 2 sazenice smrku. U živého se ke kořenům použila tableta hydrogelu, u druhého ne. Aby vědci mohli pozorovat, jak hydrogel ovlivnil kořenový systém sazenic, využívají moderní CT skener. Hydrogely se původně objevily ve zdravotnictví, nejenom teda v čočkách, ale i v náplastech proti popáleninám. Postupně se dostali do kosmetického průmyslu, v dětské plínky obsahují hydrogely. A hydrogely začínají být opravdu takový boom. A my máme velkou výhodu, že jsme s nima začali docela brzo, tak máme trošku ještě náskok a musíme makat na tom, abychom se udrželi. Vědci na České zemědělské univerzitě v Praze měli náskok i při testování a využívání telemetrie. Pozorovali chování zvířat. Znalosti navíc okamžitě využili v praxi. Na Fakultě lesnické a dřevařské jsme začali GPS obojky ke sledování zvěře používat prvně v roce 2009 u jelenů a u jelenů syka a následně potom v roce 2012 také u divočáků. U divočáků jsme byli jedni z prvních, kteří použili GPS sledovací obojky právě u této zvěře. Získaná data pak sehrála důležitou roli v boji proti šíření vysoce nakažlivého afrického moru divokých prasat, který napadá i chovy domácích vepřů. Tato infekce způsobuje obrovské ekonomické škody. Úmrtnost nemocných prasat se blíží 100%. Mor se objevil nedaleko Zlína v roce 2017. To se ale už díky výzkumu vědělo o chování divočáků hodně. Třeba, že nejsou příliš prostorově aktivní a nepohybují se po velkých územích, jako se původně předpokládalo.
divočáci, ale i jeleni velice rádi reagují na přikrmování, kdy přikrmování je pro ně velice atraktivní. No a díky tomu skutečně můžeme ty divočáky nebo jeleny naučit chodit na jedno místo a to místo neustále využívat bez toho, aniž by opouštěly nějaké širší okolí. V době šíření afrického moru se na základě zjištěného akčního rádiusu pohybu divočáků spočítala infekční zóna, kterou bylo nutné uzavřít. Ukázalo se, že důležité byly i nové znalosti o stravovacích zvyklostech prasat. Telemetrické obojky potvrdily, že pokud jsou divočáci přikrmováni, vrací se opakovaně na stejné místo. Proto se v místě infekce zakázala sklizeň části zemědělské úrody, aby se divočáci nemuseli přesouvat za potravou mimo rizikovou oblast. Poté se riziková oblast ohraničila elektrickými a pachovými ohradníky. Na rozdíl od pobaltských republik a Polska, kde se také mor šířil, u nás se podařilo během 12 měsíců nemoc zcela vymítit. Byli jsme tak první zemí v Evropské unii, které se to podařilo. GPS obojky dostávají divočáci, jeleni i srnci. Jejich monitorování často vyžaduje přeshraniční spolupráci. Na základě zjištěných telemetrických dat se třeba hledají kritické silniční úseky, kde zvěř migruje. Dále můžeme použít výsledky například při stavbě dálnic anebo nějakých intenzivnějších silnic, kdy můžeme nabídnout zvěři například různé druhy přechodů, podchodů na místech, kde víme, že se jedná skutečně o velice frekventovaná místa. Výsledky z telemetrie můžeme použít také k definování ekologie zvířat nebo zvěře, kdy nám poskytuje zajímavé informace o tom, jak reaguje na různé podněty, které se kolem ní dějí. Například poslední výsledky nám ukazují na to, jak zvěř dobře spí a se zvyšujícím se počtem lidí v lese, kdy ten les využívají pro svou rekreaci, houbaření a podobně, tak se snižuje kvalita spánku například zvěře, kdy pomocí speciálních čidel, které používáme, můžeme definovat, jak dlouho zvíře spí, případně jak ten kvalitní spánek je. Pokud totiž zvířata špatně spí, může to u nich způsobit chronický stres, problémy s rozmnožováním a ovlivnit i délku jejich života. Z telemetrického měření se dá zjistit i to, kde se zvěř shromažďuje. Tato místa myslivci mohou využít pro snížení počtů hlavně spárkaté zvěře, kam patří například srnec, jelen, daněk, muflon, ale i divočák. Tyto druhy jsou v některých oblastech České republiky ve vysokých počtech a negativně ovlivňují obnovu lesa, zejména nyní po kůrovcové kalamitě. Tato zvěř je samozřejmě limitujícím faktorem pro obnovu toho lesa. Ta zvěř, mimo to, že se živí zejména travami, tak největším problémem je samozřejmě okusování stromku. To znamená, skutečně může být limitujícím faktorem a je nutné tedy zvěř redukovat. Z pohledu ochrany lesa tak není pochyb, že bez účinné redukce množství spárkaté zvěře bude proces přírodě blízké obnovy lesů velice náročný a mnohde prakticky nemožný. I myslivci odstřelem přemnožené zvěře budou mít svůj podíl na tom, jak úspěšná bude přeměna našich lesů a jak druhově pestré tyto lesy budou. Nicméně je také nutné mít na paměti, že zvěř do lesa patří nebo do krajiny a v rámci toho je nutné zvěři nabídnout i místa, kde skutečně může žít a kde jí nabídneme relativní klid a dostatek potravy. Ke sledování zvěře v lese se mohou využít i drony. Technologie, která nahradila snímky pořizované z letadel. Mnohem častěji jsou však v lesnictví využívány pro zjišťování odhadů zásoby dřeva v lese, monitoring zdravotního stavu lesů a vývoj kůrovcové kalamity. Novinkou je používání skupiny dronů. Hlavný význam je, že pri snímkovaní dronom, pri klasickej fotogrametrii, ten dron vykonáva niekoľko po sebe idúcich záberov, ale pokiaľ ten subjekt, ktorý sledujeme, sa trebárs hýbe, môže to byť aj koruna stromu, ale hlavne zvieratá, tak sa nám vlastne tá snímka ako keby pokazí. Kdežto tá skupina dronov vykoná jeden snímek v jednej milisekunde, povedzme, a vie vlastne presne, čo sa tam v tej chvíli deje a rovno aj s tou 3D informáciou.
Díky dronům lze udělat i velice přesnou inventuru lesa. Zjistit, jaké dřevo je, řekněme, na skladě. Zásoba dřeva v lese je důležitá informace hlavně pro plánování, například pro ťažbu, pro nějaké další zásahy, pro odvoz, pro pohyb toho dřeva. A tie drony tam majú význam hlavne ten, že dokážu v podstate pomocou 3D modelu, ktorý sa tam vytvára, bodového mračna, nájsť jednotlivé stromy, k tomu stromu výšku, odhadnú na základe tej výšky tloušťku a z toho sa počíta zásoba. Takže v podstate vieme ako keby s nejakou presnosťou na plus minus meter štvorcový, koľko dreva a jakého sa nachádza v ktorej oblasti. Drony se využívají i jako nosiče, které dostanou do vzduchu různé speciální přístroje, jako je třeba chemický nos. Chemický nos je taký analyzátor, ktorý dokáže detekovať napríklad koncentráciu uhlíka, vlhkosť, koncentráciu síry a tak ďalej. A rôzne zlučeniny, ktoré stromy vydávajú, pretože strom, keď je napríklad napadnutý tým kurovcom, tak začne zo seba vylučovať ako keby taký pach dreva a ten vlastne signalizuje, že ten strom má nejaký problém a ten elektronický nos to dokáže detekovať. Drony vynesou nad les i přístroje ke zjištění kondice lesa. Dron zachytáva odrazené spektrum svetelné, to znamená, je schopný vidieť, či to spektrum je pohlcované alebo je odrážané. Po chvíli, keď ten strom je zdravý a fotosyntetizuje, tak to spektrum pohlcuje, to znamená funguje. Po chvíli, keď ho začne odrážať, tak dron vidí, že vlastne ten strom má nejaký problém a neprebieha v ňom tá fotosyntéza. Lesník vychovává les, to znamená, že se o něj stará. Stará se o něj vlastně do té doby, než sklidí ten zralej strom. Mýtní věk v lesnictví znamená období života toho stromu, kdy je pro nás vhodné ten strom pokácet a mít z něho kvalitní materiál dříví. Pokud bychom ten strom nechali v lese déle, může to pro nás znamenat, že v tu dobu ten strom už bude náchylnější na napadení škůdcema a dalšíma faktorama a znehodnotíme si tím dřevo. Ten nástroj pro výchovu lesa, tak je opravdu pila. To znamená, ať už motorová pila, nebo třeba probírkový harvestor, kdy my se snažíme těm stromům, které tam chceme mít až do toho mýtního věku, pomocí odstraňování jejich konkurence, tak poskytnout další prostor pro to, aby tam měli dostatek světla a mohli růst. Právě harvestorová technologie se v době kůrovcové kalamity ukázala jako vysoce efektivní. Zkušený dřevorubec dokáže strom zpracovat, řekněme, za půl hodiny, kdežto harvestor tu samou práci dokáže zvládnout za 1 až 2 minuty. Navíc je pro svou obsluhu velmi bezpečný. Mimochodem, harvestory zásadním způsobem pomohly zastavit šíření požáru v Národním parku České Švýcarsko. Harvestorová technologie je vysoce šetrná k životnímu prostředí. A to tehdy, když se volí správný postup pro tu samotnou technologii. To znamená, musíme splnit určité požadavky a nenasazovat ho v lokalitách, které proto nejsou vhodné. To znamená lokality podmáčené, lokality s vysokým sklonem. Harvestor je chytrý stroj ovládaný softwarem počítače. Kromě těžby dokáže přesně spočítat objem dřeva, které vytěžil. Je schopen nařezat dřevo na požadované délky a hned v lese ho připravit na transport k zákazníkovi. Je schopen udělat si archiv o těžbě, co a v jakém množství a objemu, kdy a kde vytěžil. Stroj si podle předem nastavených parametrů sám zvolí nejlepší způsob využití každého stromu podle jeho délky a tloušťky, aby byl pořez co nejefektivnější. Jeho plné využití tak záleží hlavně na správném vyškolení personálu, který s ním pracuje. Často se proto stává, že ten samotný harvestor je nasazený v lokalitách, kde by nasazen být neměl, takže tam je porušen vlastně ten postup. A to způsobuje právě škody na lesním povrchu, na té lesní půdě a i na stojících stromech, které tam třeba zůstanou. A to přesně způsobuje konflikty
s ochranou přírody a je to způsobený tím nevhodným nasazením stroje. Základní povinnosti po vytěžení lesního porostu je zalesnit tuto plochu do 2 let. Tak to ustanovuje zákon a vlastník lesa se tímto musí řídit. V rámci zalesňování musí vlastník dodržet i minimální podíl tzv. Melioračních a zpevňujících dřevin, což jsou dřeviny, které zlepšují stabilitu těch budoucích lesních porostů, podílí se na zlepšení vodního režimu lesních půd a snížení jejich degradace. Ten minimální podíl melioračních a zpevňujících dřevin je závazný, to znamená, že je kontrolovatelný. Pro tyto účely máme zpracované metodické postupy, jaký druh dřeviny na jaké stanoviště je vhodný a v jakém rozsahu. Dřevo je naše nejdůležitější obnovitelná surovina a je současně důležitou komoditou národního hospodářství. Kvůli opětovnému zalesňování a recyklovatelnosti dřeva o něm mluvíme jako o surovině budoucnosti. Těžba dřeva v hospodářských lesích nezpůsobuje v krajině nezvratné změny, jako třeba těžba nerostných surovin, co vytěžíme, zalesníme a vrátíme do původního stavu. Do budoucna bychom proto měli stále více o dřevu přemýšlet jako o unikátní ekologické surovině a od chvíle, kdy pokácíme strom, snažit se ho zpracovat na nejbližší pile. Kulatinu z České republiky nevyvážet, ale v souladu s konceptem lesní bioekonomiky vyrábět finální produkty s vysokou přidanou hodnotou co nejblíže místu těžby našeho dřeva. Moderní pily si ročně poradí s desítkami, ale i stovky tisíci metry krychlovými dřeva. Před jeho zpracováním se využívají skenovací systémy, které pracují na bázi rentgenového, laserového nebo infračerveného záření, aby se určila kvalita této suroviny. I podle toho se pak rozhodne, zda bude dřevo využito třeba pro dřevostavby. Dřevo se tak stává fenoménem progresivní architektury, která je ekologická, spoří energie a šetří čas při výstavbě. Dřevo má výborné tepelně izolační vlastnosti. To znamená, že pasivního nebo nízkoenergetického standardu dosáhneme jednodušeji než v případě cihlového domu. Ve stavebnictví slouží dřevo na krovy budov, ale staví se z něj i celé více podlažní budovy. Používá se k výrobě rámu oken, dveří a zárubní. Pro výrobu stylového nábytku, hraček pro nejmenší děti, pronikají sem i nové technologie. Na trhu najdeme i kabelky a peněženky z kraftexu. Materiálu na bázi dřeva, který připomíná svým vzhledem kůži. Ponožky a trička se vyrábějí z modelu, látky získávané z bukové celulózy. Možnosti využití dřeva jsou téměř nekonečné. Můžeme totiž změnit strukturu i tvar dřeva, tepelně nebo chemicky ho modifikovat, případně ho rozložit na celulózu a lignin. Lignin vzniká při výrobě buničiny v papírnách nebo celulózkách jako vedlejší produkt a v naprosté většině případů ho dnes spalujeme. Nicméně materiálové využití ligninu nabízí možnost výroby produktů s výrazně vyšší přidanou hodnotou. Pokud zůstaneme v dřevozpracujícím průmyslu, tak z ligninu můžeme vyrábět lepidla, nátěrové hmoty nebo impregnační látky. Lesníci svoje lesy znají. Bude to hlavně na nich, aby položili základy lesům budoucnosti. Lesům s různými dřevinami rostoucími vedle sebe, různých tlouštěk a různého věku. Lesům schopným odolat měnícím se přírodním podmínkám, nedostatku vody i přívalovým dešťům, extrémnímu suchu i různým hmyzím, houbovým a jiným škůdcům. Lesům, které nám budou poskytovat radost a prostor pro odpočinek na čerstvém vzduchu, ale i produkovat v dostatečném objemu tolik potřebný obnovitelný materiál pro náš každodenní život. Tyto nové lesy by zároveň díky jejich práci měly v maximální míře zadržovat vodu, aby jí bylo dostatek v extrémně suchých obdobích.
Jen takové lesy zaručí, že i když se s ohledem na měnící se podmínky nebude nějaké dřevině dařit, nahradí dřevina jiná a les na daném území nezmizí. Bude to jejich práce. A jestli se povedla, to budou hodnotit až naši potomci za několik dalších generací. Dřevo je a bude strategická surovina. A proto je důležité se o lesy starat. A dnes je ta správná doba položit jejich pevné základy.